Tak čus, máme tady pro vás nový únorový vlog a jako první se můžeme podívat na pozvánku, protože se blíží Game Changer, tak v našem gymu jsme natáčeli pozvánku na Game Changera, tak se můžete podívat, jak to probíhalo. Tak jdem na to. My to tady dneska vyvádíme v primátu. Prosím tě, točí se nějaká upoutávka na Game Changera, vůbec nevím, na co se budou ptát. Budu ho mít režiséra na tom, na telefonu, budu nějak říkat, co má se jak mám dělat, takže uvidíme. A je to prostě nějaká upoutávka na Game Changera, nějaký rozhovor, tak jdeme na to. Co říkáš na to, že to staví do té roviny, jako že reprezentuješ Česko a tak dále, že jako to přirovnávají k lize mistrů? To nevím, jako chtějí to jako pojmout, chtějí mít dva Slováky, myslím, dva Čechy, dva Němce, tak to staví takové jako na státy, no. Tak chtějí to tak udělat, tak já jim to kecat nebudu. A myslíš, že se teda může potkat jako třeba v těch prvních duelech jako Čech a Slovák? Vůbec nevím, jak to budou stavět. Tu první, myslím, že ty první zápasy staví Novotňák, že se to jako nelosuje nějak, takže uvidíme, jak to postaví. Fakt ještě neznám soupeře, nevím, s kým půjdu, ještě nikdo neznám soupeře. A v těch dalších kolech se to nějak bude jako losovat nějak, myslím, že nějak ráno po zápasech. Takže fakt jako vím toho málo a sám jsem zvědav, jak to všechno bude probíhat. Zajímavý. Přemýšlím, co máš, tak mám jako říct, ahoj, jsem David Kozma, jdu do Tipsport Game Changeru a co jako k tomu mám říct. Jmenuji se David Pink Panther Kozma, do Tipsport Game Changeru jsem se přihlásil, aby vyhrál 300 000 euro a budu reprezentovat Českou republiku. Os. Tak můj nejtěžší moment kariéry bylo určitě, když mi Brito vzal pás. A co mám tomu jako říct? Tak můj nejtěžší moment kariéry byl určitě poslední prohra nad Britem. Ten titul jsem držel dlouho, držel jsem ho přes 1000 dní, on mi ho potom ho vzal. A já to špatně nesu, já nemám rád porážky, jako asi nikdo. A nevím. Já jsem ten, kdo vyhrál ty... OK, počkej. Já jsem ten, kdo vyhrál ty Sport Game Changer, takže sať si na mě i ty a drž mi palce. Tak dále jsme tam v únoru měli křest lednového Playboye, kde já jsem byl komotr toho čísla, tak se pojďte podívat, jak to tam vypadalo. A jak ses tam cítil, hele, po boku těch hvězd, co se tam furt fotili na Instagram a takhle? Tak těch hvězd, těch tiktokerů, těch jako hvězdíček tam bylo spousta, já úplně nejsem úplně rád téhle společnosti, ale udělal jsem svoji práci, pojedl jsem časopis a všechno bylo v pohodě. Chystáme se. No to kurva má, pojď. Tak to jste si teda přišli udělat zvláštní večer. To jsem netušil. To je to překvapení. Asi někam jdeme tomu trhně. Tak ty jsi mi do toho skočil, tak jako já co já tady budu povídat, když mi do toho skáčeš. Pojď řekni, kam jdeme. Ty jdeš na Playboy party. Já jdu za klukama tady. Náhodou jsou i striptýzový jako bary, kde jsou kluci. Tam už jsi byla, jo? Já jsem tam ještě nebyla, protože na začátku našeho vztahu jsem měla jít na striptýz. A David mi stropil historickou scénu a řekl mi, že pokud já půjdu jednou na ten striptease, kde by se mě nikdo ani nedotkl, tak bude chodit taky, tak jsem řekla, že ne, půjdu. První to bylo tak, že ty si to zakazoval. Ne, takhle ne, teda Davide, ty mi do toho nebudeš kecat, vypadni. David Kozma. Jo, vidím. To jste mi? Pink Panther. Jo, ten už to byl. Jo. Tady na tom parketu to pak rozjedeme, ne? Po půlnoci. Bude tady hrát Andrea Pomeje a DJ Luka. DJka. Tak už si na to zvykáš, co tady před plátnem? Neříká, na to se nezvyknu nikdy. A nekecej. Není to nic pro mě.
Tak dále se pojďme podívat, jak jsem lapoval tady největší MMA hvězdu a nově i rapera. Týpka, co má nejtvrdší ránu v rukách, že když tě trefí, tak ti odletí hlava a vystřelí ti to z bot, a to je Kotlár Security. Pojďte se na tom reknout, jak to vypadalo. Tak co je dneska v plánu tady s Kotlárem? Ale dneska je v plánu trénink s Kotlárem, s největší legendou Clashe. Těším se, až ho budu lapovat. Teda spíš netěším, protože každý ten úder jako bolí brutálně. Má fakt brutální ránu a tak jdem ho vysvětšit, má ještě větší ránu. Táhnu si tkaničky pořádně. Radši jsem si akorát vzal boty, protože mě z nich vystřelil. Dobré, tak dáme teda ty lapy nějaké. Pro mě velká čest. Jsem rád, že tě zase vidím. To mě taky. Růžový panter. Rámky. Rámky. Raz, dva, ha. Pořádej, kapa. Hospoda. Plata z očky. Ale neznám jeho soupeře, ty znáš jeho soupeře. Jo, takovej, já nějak Laftana nebo něco takový. Soupeře neznám, ale favorizuji ho proti každému soupeři, takže tak. Bomby ve stylu. Bomby ve stylu. Ajky. A bůh. Otočka, bůh. Pauza. Otočka šílená, má mi to ustřelilo. Ty lapy z ruky. Ještě bude kolo, myslíš? No, myslím, že ještě plnej sil. Myslíš, že ještě zvládne? Jo, dá. To je srdcát. Vypadáš, že má nafizováno, takže... Pak si s tebou dá ještě bench tady, 220 dneska. Pohodě. Já jsem už stojí do sprchy, ne? Dáme bench, lehký, jenom tak natočí pár opakování, jo. Tak ať to se navazuje na tamto, že? 220 už nenám, to jsem dával před 6 lety, jsem vážil 150, ale teď si myslím, že těch 150 bych dal, já jsem začal trošku makat, víš. Tak když se na to zaměřím, tak to budu zvedat, tu těžkou váhu, já na to mám a dokážu to, to není problém. Ale když se zaměřuju na MMA kamaráde, tam je to o srdci a o psychice a o rychlosti hlavně, něco. Takže nějaký činky to k tomu vůbec, to v tom nemá nic vůbec společného, tady ty věci. To ti řekne každý MMA fighter! A je to takovej živel, viď? Tady s každým se hned zdraví, viď? Všude ho je vidět. Tak jako je to celebrita, že jo? Takže každý se s ním chce fotit, každý si s ním chce plásnout podát ruku, takže je ho vidět prostě, no. Má tu auru kolem sebe. A podle mě má dobrý srdce, jako... Dobrý kluk, ne? Je to jako vypadá tak, vypadá jako neznám ho nějak hodně, ale vypadá to jako sympatiák a dobrý férový klučina. Já jsem Kotlár, ty blázne jeden. Takže 140. Pohoda. To je nic, to je slavota, hoši. Nalož to vaště. No, co si myslíš? Jo, dej tam. Ať se nezraníš. Neboj se, ty vole! Nepochybuj o mě! Na to, že jsem netrénoval a trénuju teďka MMA, si myslím, že tam síla je, hele. Budu granáty ve stylu. Jaký jsou volasy na novej song? Ty jo, chytlavý, asi to jedu furt v autě, hele. Jo? No? Já jsem strašně moc rád, že se to lidem líbí a určitě se mají na co těší, protože teď bude další video kliba skladba ve stylu a je to velký překvapení pro všechny, takže se těšte. A uslyšíme to i jako nástupovku, můžeš prozradit už? Nástupovku chystám pro všechny úplně něco jiného a nebudu o tom zatím mluvit, protože to je překvapení. Tak co, utáhnul jsi pořádně tkaničky na dnešní natáčení? Ty vole, ne, právě že ne, a už bez ní vystřelil, už jsem bez bod. Teďka si tady dal pár minut skákání a už říkal, že toho má dost, ale věřím, že teďka ještě ten zbývající čas využije na 100% a že zamaká, že nastoupí v dobré formě. A jak vidíš jeho šance teďko, on vlastně na 400 kleše?
Myslím si, že je i lehkým favoritem, že je takový vyzápasenější než AB. AB je taky kus chlapa, takže když se trefí, tak to může dopadnout pro Jardu špatně. Ale Jarda je takový větší dravec, tak lehce ho favorizuju, ale nemoc. Ale a jak bys, ty už vlastně Jardu znáš trošku víc, tak jak bys ho definoval třeba třema slovama, jaká definice Jardy Kotlára? Showman, charismatický. A teď mi napadlo ještě otočka, no. Otočka mi napadla taková pičovina, protože když jsem viděl první videa jeho tréninku, tak dělá furt ty otočky. A na to, jak je velký, tak to má celkem rychle a dobré, takže bych řekl otočka, spinning back kick. Počkej, jdu? Jdu? A já? Os! Pojďte do mě. Tak tohle byl teda únor, nějaké výstřižky z toho měsíce. Takže já doufám, že mi budete fandit v Game Changeru. Určitě udělám nějaký vlog z Ostravy. Takže sledujte, fanděte a sledujte nějaké další videa v příští měsíci. Mějte se hezky, ahoj.